Systém druhů moderního umění. Mně se v tom muzeu moc nelíbilo, protože to bylo taková elitistická instituce a začal jsem tam tajně dělat něco jiného. Na internetu jsem si začal vyhledávat fotografie metalových skupin a stahoval jsem si je a začal jsem je různě třídit. Zajímalo mě to čistě jako fenomén vizuální kultury. Vizuální, když si člověk představí, že má na sobě ty slipy z králičí kůže, je to asi i trošku taktilní věc. Ale od těch světových skupin jsem se velice brzo přeorientoval na lokální metalovou produkci, kdy mě zajímal vizuální styl, použitý fond, sebeprezentace umělců, protože mi to přišlo jako velice zajímavý fenomén. A hlavně mě to zajímalo jako svým způsobem lidové umění nebo nějaká kreativita, která stoupá z lidu nahoru, takže i takovéhle ručně dělané loga pro mě měly velkou atraktivitu. Někdy i obaly desek, tohle to je Maniac Butcher, to je taková metalová, show metalová dvojice. Tohle to není obal na LPčko, ale na magnetofonovou kazetu. A zajímají mě ty nejrůznější stereotypy, které se tam používají. Někdy ten můj záběr sahá až na Slovensko, tohle to je slovenská formace, kdy v metalu jsou ty motivy sexismu, síly, ale i národnostní nebo nacionalistické. A je pozoruhodné, že těch stránek je opravdu velice hodně a ty skupiny si tam dávají nejenom texty svých písní, ale i fotografie sebe sama, fotografie ze svých koncertů. A já jsem vlastně jsem zjistil, že jak jsem byl v tom muzeu a moc se mi tam nelíbilo, že vlastně jsem začal používat podobné metodologie a ty fotografie jsem si začal třídit podle různých znaků. Tohle to jsou roznožení hudebníci, kdy je to ten motiv těch roztažených nohou, což je teda skoro každá druhá. A těch stránek českých metalových skupin je mnoho set, dokonce ta moje kolekce těch metalových log už má víc než 1000 položek. Tohle to je skupina Picodeath. Mně se líbilo vlastně si přemýšlet, jakým způsobem ty způsoby té sebeprezentace. Tohle to je skupina Trolech, taková pohansko-ekologická skupina, která je docela známá, protože se dostala do světového top 10 nejstupidnějšího metalového videoklipu. Ale současně ten její hlavní zakladatel, Lord Morbivod, funguje i ve skupině Stíny plamenů, plzeňská skupina, která vůbec není pohansko-ekologická, ale vzývá špínu a má celou takovou mytologii, takže ten svět je velice zajímavý. No a já jsem o tom napsal nejdřív článek do časopisu Umělec, dlouho se nic nedělo a pak si mě vytáhl Petr Babák, který mě donutil udělat přednášku, kdy jsem prezentoval vlastně ta metalová loga v tom svém systému těch různých stylů a různých typologií a ono to mělo hrozný úspěch. A vlastně mě potom se ozývali různý lidé, jestli bych to neudělal znova, zajímalo to hodně typografii, ale i různé hipstery. A současně jsem ale začal dostávat i některé nenávistné maily od metalistů, protože si mysleli, že si z nich dělám legraci. A i vlastně setkával jsem se, nebo ta moje záliba se změnila i v takovou určitou frustraci.
Tohleto se tam dostalo trošku nedopatřením. Skupina Wolfram, to si můžete stáhnout jako pozadí na počítač. Ona se ta skupina strašně těžko hledá, protože když si dáte Wolfram Metal, tak vám vyskočí takové stránky o metalurgii. Ale to samotné grafické řešení je, myslím, docela dobré. No a potom najednou zjistíte, že jsou osobnosti jako František Štorm, který není žádný lidový umělec, ale špičkový typograf, ale který vlastně vyrostl z metalového podhoubí, takže vám to trošku naruší celou tu metodologii, kterou jste si vybudoval. Pak zjistíte, že už spousta lidí dělá něco podobného jako vy, že už vlastně ty systémy a ty typologie jednotlivých metalových log existují, takže se cítíte, že vlastně děláte něco úplně zbytečně, ale vlastně potom se to i přesunulo na to, že jsem zjistil, že existují počítačové programy, které generují ty loga samotná, nebo jsou i specialisté, jako například tenhle ten chlapík, kterého za chvilku uvidíme na fotografii, který za svý život vytvořil už 4000 metalových log, takovýhle sympatický muž z Nového Zélandu. No a vlastně už teďka dostávám i nabídky, že dělám přednášky o heavy metalových videoklipech a o dalších produktech a nikoho nezajímá, když dělám nějakou výstavu nebo nějakou knížku a vlastně se ze mě stal takový metalový akademik, což je dost nepříjemná pozice a z této frustrace jsem se tady víceméně chtěl před vámi vypovídat a zpovědět. Takže děkuju.